Takže zdravím. Primárně asi sebe ze začátku. Těžko říct, jestli na to bude koukat někdo jiný než já. Ale stala se taková zvláštní věc před týdnem, a to sice, že skoro přesně 2 roky potom, co jsem se odhodlal a vlez do letadla a překonal jsem fobii z lítání, tak jsem úspěšně složil zkoušku na ultralight, na ultralehký letadlo. Tady ty videa, které budu točit, tak slouží primárně pro mě jako sebereflexe, jako mapování mýho progresu, abych se zpětně mohl podívat, co jsem dělal špatně, co jsem dělal dobře, a zároveň se o to podělit se světem, což na mě bude vytvářet určitý tlak, snažit se ty věci a postupy dělat tak, abych se za ně nemusel stydět. Je takový hezký rčení po tom, co člověk absolvuje zkoušku úspěšně pilotního průkazu, tak jakoby dostal 2 pytle. Jeden pytel plný štěstí a ten druhý pytel, ten je úplně prázdný a je na něm napsáno zkušenosti. Budu rád, když se v komentářích lidi, kteří jsou samozřejmě zkušenější než já, když se k určitým postupům vyjádřej, ale samozřejmě mějte soudnost, jestliže lítáte na flight simulátoru nebo jste na stejné úrovni jako já, tak komentujte možná zpracování videa, ale samozřejmě postupy necháme povolanějším. Tak dneska bych měl mít lítání, vlastně první od té doby, co mám pilotní průkaz, a nebudu to nějak přehánět, protože když se koukneme na windy, nechci říct, že fouká nějak moc, ale pro takového kolouška čerstvě narozenýho, jako jsem já, tak to není asi úplně ideální. Mám to mít od 6 hodin a když se na to kouknu, když si tady dám 18:00, tak se to tam pere 3-4 metry za vteřinu, což máme nějakých kolik? 10 km za hodinu. To už je takový hratelný, takže určitě bych to viděl na pár okruhů. Dá se předpokládat, že se bude startovat z dráhy 2.7 a plán je takovej, že 3 okruhy, a když to bude v pohodě, tak bych to natáhnul na Uhlířské Janovice. Ještě se kouknem na Ice View. No. Když se kouknem, tak tady svítí nějaký TTSáčka. Yes. Tam my nepoletíme, my se dostaneme zhruba někam sem, na tu Uhlířské Janovice. To TSáčko, co je tady, tak to si myslím, že je do 1000 feetů. To máme od 300 do 1000 feetů, takže to je v pohodě, protože stejně budeme nad. No, to vypadá teda v pohodě. A když se teda koukneme na to plánování, tak si to rovnou hodíme tady do plánku. Dáme si tam výchozí bod a pak bychom to natáhli tak, aby jsme se vyhnuli samozřejmě tady ATZ-ku. Takže si píchneme jeden bod. Takhle nějak. A ten druhý natáhneme nad Janovice. Taková krásná začátečnická trasa.
ale na rozlítání si myslím, že asi dobrý. Takže jo, tohle je takový plán dneska. Nejdřív pár okruhů a když to dobře půjde, tak za odměnu potom se podívat na rodný dům. Tak se pojďme podívat na ty moje 3 zoufalý nějaký přistání. Podotýkám, byl tam ten boční vítr, relativně dost velký. A i když byla předpověď nějaký 3-4 metry, tak si myslím, že tam bylo daleko víc. Což se nechá odvodit i z rychlosti, kterou ukazuje rychloměr v letadle a z rychlosti, kterou ukazuje tady nahoře v tom pravém horním rohu, to je ground speed. Takže tam je rozdíl nějakých 10 km/h plus minus. A jdeme na to. Tady máme ground speed 101 a letadlo ukazuje 109. Je vidět, jak jsem se s tím pral. A už teď vidím, že jsem mimo centerline, že jsem se nechal sníst vlastně tím bočním větrem mimo centerline, což vlastně bude vidět i při tom přistání. Byl jsem rád, že jsem neskončil na trávě. Tady už jsem mimo. Samozřejmě snažil jsem se nejdřív pravým kolečkem, podotýkám, byl boční vítr ze severu, to znamená z pravé strany tady v tom videu, a snažil jsem se jako první dosednout pravým kolečkem a potom levým kolečkem. Je to ta metoda skluzová, kterou nás učí, není to ten krab. Tady vlastně po vzletu je vidět, ten vítr byl opravdu docela velký, jak to se mnou zamávalo. Tady je vidět rukáv. Nevím, jak moc to bude viditelný, ale je to opravdu čistý bok a je našponovaný. Takže pokus číslo 2. Snažil jsem se, abych nebyl tak na levé straně, tak vidíme, jak mi to vyšlo. Zase to se mnou háže. Tady už je rozdíl v rychlosti nějakých 14 km. Zase jsem mimo centerline, to je jasně vidět, že jo, jsem opravdu de facto úplně na levé straně, ale bylo tady jasně zřetelný, že jsem nejdřív dosednul tím pravým kolečkem a potom tím levým, a samozřejmě všechny ty přistání jsou tvrdšího rázu, bych tak řekl, a ta výdrž by samozřejmě mohla být o něco delší, aby to nebylo tak natvrdo, ale za mě to nevidím jako nějaký zásadní problém. Nejvíc mě vadí, že jsem mimo centerline. Když jsem si to trošku pohlídal, věděl jsem, že mě to bude snášet hned po vzletu. Takže pokus číslo 3. Zase rozdíl nějakých 10 km/h.
Za mě tohleto hodnotím jako nejlepší to přistání. Jednak jednoznačně bylo nejdřív na pravý kolečko, potom na levý a nejsem úplně mimo tu centerline, takže za mě rozhodně tohleto nejlepší přistání. Další let dám do dalšího videa, ať tohleto můžu pověsit na YouTube. Jsem zvědavý i na vaše nějaký názory, pokud se nějaký objeví. Jinak ještě k té metodě, o kterou jsem se tady snažil, tak jak říkám, byla to ta skluzová metoda. Pokud tady máme dráhu, cvak. Před tou dráhou se snažím nohama srovnat letadlo, abych nebyl v traverzu a abych byl na středu na centerline. Střed si hlídám křidílkama, to abych nebyl v traverzu si hlídám nohama, ale v podstatě jsem teda ve skluzu, proto skluzová metoda. Co vím, tak ještě metoda krab, to znamená, že najdu si střed dráhy, nechám se, čumák dám proti větru, letadlo, kdyby to někdo nevěděl. Čumák dám proti větru, který fouká v tomhle případě odsud. Letím a na poslední chvíli letadlo stočím nad zemí, snažím se naopak být mimo tu centerline a v té výdrži kalkulovat s tím, že vlastně mi to upadne přímo na střed té dráhy. To jsem tak nějak pochopil, že je ta druhá varianta. Ale samozřejmě je náročnější a proto se tolik neučí, mi bylo řečeno, ale prej využívají dopravní letadla, protože tam samozřejmě tím, jak mají motory pod křídlama, tak tam je reální riziko tím, když by dávali křídla pod vítr, že prostě štrejchnou motorem. Proto tam se používá spíš ten krab, údajně, pokud to tak není, tak mě opravte. No a my tady prdělové v malých letadýlkách, tak to můžeme lámat už před dosednutím.